Zdravím borci, vítám vás u dnešního videjka. V dnešním videjku si ukážeme, jak rozebrat elektrický křoviňák a co všechno z něj můžete získat. Jak můžete vidět, tenhle elektrický křoviňák je to takový ten standardní typ, který vidíte snad u každého na zahradě. Jednou jsem ho dokonce našel příkopy u silnice. Jo, jsem prostě vetešník. Když ho vezmete domů, nějakým způsobem se k němu dostanete, někdo vám ho dá, nebo ho máte doma a odejde vám. V první řadě zkuste rozebrat tenhle vršek, který já teď aktuálně rozebírám v tom videu, a podívat se na ten spínač, který dává vlastně povel on-off, jestli není špatný. Někdy se stane, že odejde jenom ten spínač, a to potom znamená, že pokud ano, tak můžete koupit novej za pár korun a vlastně jedete dál, nemusíte křoviňák vyhazovat, nemusíte kupovat novej, nic. Takže bacha, když se k tomuhle křoviňáku dostanete, nejdřív mrkněte na spínač. Třeba se vám ho opravený ještě podaří prodat zase dál. Jak můžete vidět, rozebrání tohoto křoviňáku je hrozně jednoduchý. Je tam pár šroubů a když vám to nepůjde, tak na Urban Miningu je krásný to, že vždycky můžete použít hrubou sílu. Ale popravdě tenhle křoviňák šel rozebrat fakt celku fajn. Celý to rozebrání toho křovinořezu mi v reálném čase trvalo okolo 7 nebo 8 minut. Vyndal jsem z toho ten motor, to měděný vynutí, ke kterému se ve videu teprve dopracujeme. Z celého toho křoviňáku mi zbyla ještě hliníková trubka, to je vlastně ta, že jo, takový to tělíčko toho křoviňáku. A ty plasty, které z toho zbyly, tak to jsou všechno malé odřezky, které jsem jednoduše hodil do tašky a vynesem je do kontejneru na plasty. Takže jak říkám, tenhle ten křoviňák se rozebírá úplně parádně a zbyde z toho pěkný jeden vynutí, ke kterému se ještě dostaneme a na konci to celý zrekapitulujeme. Křoviňák jsem sehnal zadarmo, takže žádná škoda, naopak jenom zisk. Mám tam ještě to jeden vynutí, který musím rozebrat, ale to budeme rozebrat někdy v nějakém dalším díle. Popravdě jo, na tom křoviňáku toho moc není, není to prostě velká kostička na Urban Mining, ale na druhou stranu říkám si, k tomu pivku na večer do dílny, proč ne, za těch 10 minut práce to stojí, navíc mám dobrý pocit, že jsem nějaký plasty hodil do kontejneru. Ten spodek toho křoviňáku mi nejde úplně rozebrat a je to jenom proto, protože jsem odsáz, nechal jsem tam nějaký šrouby a jsem línej to vyšroubovat, takže to rozlámu, vůbec se s tím nepářu, stejně to všechno půjde do kontejneru. Chci vás poprosit, abyste tohle video brali jako takový zahřívací video do Urban Miningu. Vím, že není moc dlouhý, vím, že z toho není velká těžba něčeho hodně zajímavého nebo takhle, ale o tom Urban Mining není. Není to o jednorázovém velkém zisku, je to spíš takový koníček, který když postupně časem furt pěstujete, jak jsem říkal v minulém videu, dávám to třeba 45 litrů za rok, což je prostě nádherný. V příštím videu o Urban Miningu si určitě ukážeme něco zajímavějšího, kde už se vrhneme na nějaký čipy, na nějaký zlato, možná i stříbro. Jak můžete vidět, z tohohle křoviňáku mi zbyl nějaký odpad, zásuvka, tu vyhodím, spínač, ten půjde do plastu, trošičku elektrických kabelů, hromada plastů, jako vždycky hliníková trubka, ale hlavně měděný motor, kvůli kterému jsem to rozebíral. Dám ho na hromadu k ostatním. V nějakém dalším videu se určitě podíváme na to, jak se takovýhle měděný motory rozebírají a jak z toho vytáhnout tu měď. Každopádně já vám děkuju za shlédnutí, díky, že se mnou máte trpělivost a pokud se vám video aspoň trošku líbilo, nezapomeňte dát odběr a podpořit tenhle kanál. Díky borci, zatím zdar.